K jednoduchému jídlu postačí jednoduché víno. Například ke krutímu sendviči se nalijte mladé, zemské nebo jakostní víno. Žádné archivní poklady rozhodně nevytahujte. Snoubení by mělo být o tom, že chuť jídla a vína se vzájemně doplňuje a obohacuje. Například, když si v horkém létě dáte lehký zeleninový salát, je to určitě skvělá volba. Ale pokud si k němu dáte orosenou sklenici lehkého bílého vína, je to spojení, které vás vystřelí na měsíc. Typickým a jedním z nejznámějších salátů je Caesar salát, nebo chcete-li César. Dominantní chuť zde tvoří zálivka, která se skládá z hořčice, parmazánu a ančoviček. Díky této lehce pikantní chuti je to salát, který skvěle půjde s odrůdami, jako je Miller Thurgau, veltlínské zelené, nebo ho vyzkoušejte se suchou růžovou frankovkou. Caprese, rajčatový salát s mozzarellou a bazalkou, u nás již zdomácněl. Nejvýraznější chutí zde je právě bazalka. I proto tento salát bude velmi dobře ladit s kořenitějšími, aromatičtějšími víny, jako je třeba suchý muškát nebo pálava. Těstovinové saláty se u nás často připravují s lehkou stopou majonézy. Díky plnější chuti tohoto salátu budeme volit vína, která jsou tělnatější a vyzrálejší. Z odrůd bych doporučil rulanské bílé nebo chardonnay. Saláty s mořskými plody jsou vždycky chuťově výraznější. A i proto bych volil vína, která jsou aromatičtější, jako je třeba Sauvignon, Miller Thurgau a nebo třeba suchý tramín. V současné době jsou velmi populární saláty s kuskusem, bulgurem nebo kinou. Dominantní chuť zde ovšem tvoří doplňky, zelenina, bylinky. I proto budeme volit vína, která jsou aromatičtější, výraznější a plnější. Z odrůd bych doporučil Miller Thurgau, Sauvignon a nebo také Chardonnay. Saláty s kozím sýrem nebo sýrem feta jsou velmi oblíbené. Právě díky výrazné chuti sýra zvolíme víno, které bude plnější a kořenitější. Z odrůd bych doporučil Sauvignon, Miller Thurgau nebo suchý tramín. Tak dobrou chuť s moravskými a českými víny. Salát s kozím sýrem, medový oříšky, oříškový dressing vlastně to a k tomu hruška marinová. Perfektní, já myslím, že dobře vyzrálý přívlastkový rolandský bílý je skvělý. A nebo Pinot Blanc. Dobrý for. A jestli tomu nerozumíte, tak si to vygooglete.